Bude to holčička a bude se jmenovat Karolína. Ne, bude to kluk. Tomáš. Bude chytrá, krásná po tobě. A mlčenlivá po mně. Takže ideální ženská. Aby byla ideální, tak by to ještě musela být majitelka pivovaru, ne? To klidně může. Vystuduje VŠHT, pak holku bude někde dělat sládkovou a potom se postaví na vlastní nohy. To mě dobrý. Zní to dobře, ale neklapne to. Tomáš bude architekt.